Ahoj děti, na straně označené bě, pě, vě, dvě se pouštíme do druhého cvičení. Vy prosím přečtěte nahlas zadání. Děkuji. Říkej a napiš. Takže si nejdříve společně řekneme, co budete potom samostatně psát. Na prvním obrázku jsou hrábě, na druhém hvězda, tady je bělásek a číslo pět. Výborně. Tak, jsou to náročná slova. Prosím, když se takhle podíváme zpět, určitě někde tato slova najdete napsaná, takže je při vypracování můžete obsat. Prosím, přerušte video. Ano, samostatně vypracujte a vraťte se, porovnáme řešení. Držím vám palce, je to náročné. Tak děkuji. Slibované řešení. Na prvním obrázku jsou hrábě. Postupně jste napsali hr a b -e s háčkem. Dlouhé a s háčkem. Máme? Výborně. Druhé slovo. Hvězda. H v -e s háčkem z d a háček tam je. Nejdelší slovo, pozor, aby tady byla mezera. Možná, že to někomu tady přerostlo. No, tak. Až to budete psát do sešitu někde psacím, tak se vám to nestane. Takže ten bělásek. B, E s háčkem, L, A, S, E, K. Háček, čárka. Výborně. A poslední pět. P, háčkem, T. Tak, porovnejte, zkontrolujte. Takže, co bylo tady obtížné? Ano, psát slabiku bije tak aby to bylo B, s háčkem. Potom je, P, háčkem a vě v s háčkem. Opravdu si to pamatujte. Ano, bude se vám to hodit, někdo to tam říká. Takže pamatujte, no a pustíme se do dalšího videa.